Teď už sledujeme startovní listinu finále A, kde na prvním místě, teda na prvním první léně jsou veslaři z Boletic, veslaři Šajna, Petr, Šerc, Adam, která za číslo 2, kluci z Tábora, Jones a Malenický. A v finále už nám bylo odstartováno na dráze číslo 3, posádka z Pardubic, dráha číslo 4, Hamr, dráha číslo 5, Hodonín a dráha číslo 6, Jindřichohradečtí veslaři. Další opět Jindřichohradečtí veslaři. Sledujeme posádku z Boletic. Dráha číslo 2 patří táborským borcům Jonas, Kai a Malenický Tomáš. A na předních pozicích nám bojuje posádka z Hamru a z Hodonína. Zatím to vypadá lépe pro hodonínské veslaře. Ve složení Vavřík Matěj a Kolínek Marek. Ti už se vybudují náskok zhruba půl lodi před veslaři z Hamru a veslaři z Tábora, kteří se aktuálně pohybují na druhém a třetím místě v finále A dvojskifu žáků mladších. A kluci už jsou v červených bojkách zhruba 200 metrů, mají do cíle a hodonínští veslaři stále dominují tady tomu závodu. Mají délku zhruba jedné lodě na táborské veslaře, ale ty teď výrazně zvyšují svou frekvenci. Kluci z Hodonína vyjíždí částečně do dráhy číslo 6 a musí kormidlovat. A dávají tak prostor posádce z Hamru a Táboru, které zvyšují výrazně tu svou frekvenci. A bude to ještě výrazný souboj o zlatou medaili na mistrovství České republiky. Posádka Hamru stále nechce nechat jednoznačný výsledek tomuto závodu a na prvním místě nakonec uhájila svou posádku Hodonín. Na druhém místě dojela loď z Tábora a na třetím místě loď Hamru. Byl to těsný souboj mezi závodníky Tábora, Hodonína a Hamru, ze kterého nakonec zašli vítězně závodníci z Hodonína ve složení Vavřík Matěj a Kolínek Marek. Jones Kaj a Mlenický Tomáš z Tábora dojeli na druhém místě a na třetím místě dojel Brna Matěj a Slaný Jan z Hamru. Takže přes úvodní výraznější náskok hodonínské posádky jsme byli svědky ještě dramatického dojezdu, kde všechny posádky bojovaly o zlatou medaili z mistrovství České republiky. Kluci zvládli závod za minutu a 56 vteřin, kdy posádka Hodonína, Tábora a Hamru už míří pomalu k platu, aby si převzali své medaile. Posádky už nám přistály k vítěznému platu. Sledujeme z Tábora a už přistává i loď Hamru. Mistry republiky se tak stala dvojice z Hodonína ve složení Vavřínek Matěj a Kolínek Marek. Si přebrali medaile a ještě si přebírají šerpu. Na druhém místě dojela posádka Tábora, složení Jones Kaj a Malecký Tomáš. No a bronzové medaile. Vidíme velkou radost kluků z Tábora, kteří si domů odváží zde zračit stříbrné medaile.
a už i bronzové medaile byly předány klukům z Hamru.